Máme prohlídnuto? Máme. Nesmí se to, ale uvnitř už je. Přeskočíme koleje. Podíváme se do továrny, jestli tam pracují. Ne, nepracují. Oni se nehejbou, viď? Ale jsou tam. Ale jsou tam? A něco dělá, svářej. Svářej. Tak je necháme svářet, aby nám neutekli na pivo. Protože dneska je asi venku chladno, tak my už přitápíme, tak se koukneme do kotelny, jestli máme zásobu uhlí. Máte? Mám, tak to je super. A je černý? Ano. Tak to je špinavý, tak tam půjdeme pryč, no. Ale protože jsme správná firma, tak to máme udělaný tak, že se podíváme k panu řediteli do kanceláře. Je tam pan ředitel? Není. Ale je. Já ho tam vidím. Já se vidím od tému. Počkej, ho třetí může. A určitě se budeš vracet domů, vi? A u nás se taky bydlí. Tak se ještě koukneme, jak se u nás bydlí. No? Tak, máš takhle uklizeno v pokojíčku? Nemám. Já si myslím, že jo. Takhle možná ne. A tam už ne, ale za to, že jsi pěkně poslouchal, tak z tohle toho nádraží, tady z toho originálního nádraží máš originální nádraží.